když mám na stolku přání, jdu zpátky po vlastní dráze. Kdo ví, proč takové já mohla žít i líp a snáze. Už dolů mý přátelé jsou blázniví a tak mě chápou, že žít můžu jen tak, že je to má. Mě zaujala hned, protože já nemám ráda takzvané bezhlasé zpěvačky. A ona teda ten hlas má. Když si poslechnu její Gershwinovky, super. Když si poslechnu její rock'n'rolly, tak je to taky bezvadný. Takže si myslím, že ona je žena mnoha tváří a žánru. Já ji mám strašně rád. Já ji strašně rád poslouchám. Ona má asi nejsilnější hlas na světě. Poznáte ji hned? Taky když tam zpívá víc lidí, tak ona je stejně všechny překřičí. Já si myslím, že ona je ten typ zpěvačky. Jí se totiž ten hlas moc nemění. Někomu se ten hlas unaví a zdaleka nemá tu průraznost a ten kovovej zvuk, třeba s kterým ta zpěvačka začínala. Jo? A je to i problém zpěváků. Někdy hold se ty hlasy tak jako ohnou a už nesvítějí, jako svítili před 40 lety. A ona má ten dar od toho Boha, že v tom krku jí to drží. Já ji považuji za velmi kreativního člověka. Na to, že nepíše muziku, tak ona se velice výrazně podílí vždycky na tom, co dostane jako repertoár a dokáže si to tak nějak přebrat tím způsobem, že je vždycky originální v tom, jak to zpívá. Absolutní profesionálka, prostě ona přijde za prvý připravená, za druhý velmi dochvilná, ona se řekne, že má být ve 4 ve studiu, jak už tady stepuje ve 3:15 a má texty sebou a už má všechno naučený. Máma, tý bylo 17, to museli splnoletnit, protože se rozhodli s tátou, že se vemou. A táta chodil na střední školu. Všichni byli proti, ale oni se to nějak vydupali. No a o svatební noci si mě počali. A pak zjistili, že to nějak moc nejde, nebo co. A šli od sebe a já jsem zůstala u tátovy maminky, u babičky. To byla nejkrásnější doba vlastně mýho dětství. Protože tam jsem u ní byla do 11 let. A byla jsem mazlíček a babička mě opečovávala, dělala mi dobrůdky. A já jsem byla takový nedomrlý dítě, tak se mnou jezdila po ozdravovnách. Bylo to moc hezký, já na to hrozně ráda vzpomínám. Co jen mě táhlo, jsem na prkna pochybné slávy, té své cestě k úspěchu nejde dát půl, celou tě stráví. Babička měla takový sen, když byla mladá holka, že si vezme harmonikáře a že budou chodit po hospodách a ona bude zpívat. A vydělali si penízky. A její maminka, moje prababička, řekla, ať na to okamžitě zapomene, protože
jí zmlátí potěhem a bude pokoj po zpívání. A tak si to vynahrazovala na mě a zpívali jsme spolu. A tak možná tam vznikla ta touha, že budu zpěvačkou. Už tenkrát jsem jako se ráda předváděla a byla jsem ráda, když mě lidi tleskali. Já jsem jezdila k mámě na prázdniny. A po prázdninách se vám zdá všechno ideální. No a máma mě jednou nabídla, že si chci, takže tam můžu zůstat, jako že bych tam žila. No. A já jsem řekla teda, že jo, že se mi tam líbí. Jak je člověk v 11 sobecké, já to jsem vůbec nemyslela na babičku, na nic, ale na to, jak si tam budu užívat. Dost brzy jsem zjistila, že to zase není tak ideálně, jak jsem si to představovala, ale to už bylo pozdě. Nebylo to nic šťastného, ale mělo to za důsledek to, že jsem brzo vymázla z domova, brzo jsem se postavila na vlastní nohy a všecko, co jsem dokázala, potom jsem si vydupala sama. Život to není parando, v něm není možný žádný střih. Měla jsem jednu takovou opravdu osudovou lásku, kde jsem byla zamilovaná, tak až to bolelo. Málo kdy se to zadaří, no a on mě podrazil, že jo, takže to bylo takový, jako když je vám 17, 18, tak to prožíváte opravdu intenzivně, máte pocit, že ten život skončil, no a tak jsem idiot spolikala nějaký prášky a propudila jsem se v blázinci, že jo. No a od té doby už jsem tak jako opatrně. Věděla jsem, že život jde dál, že se nezboří a krom toho jsem ve většině případů dávala teda kopačky a takže to... V té době jsme se orientovali jenom díky Houpačce, že jo? To byla taková rozhlasová hitparáda, kde se objevily i anglosaské písničky a tak tam jsem samozřejmě nějaký vzory měla, ale bezmezně jsem zbožňovala teda Martu Kubišovou. Děkuji. Měla jsem dovolenou, byla jsem s kamarádkama u moře, jezdila jsem na chalupku. Marto, co děláš? Ty kontroluješ, jestli má lepší barvu? No nebo já co, kontroluji, nebo... jestli je to umělý nebo pravý. Ale... Je to umělý nebo pravý? Je to umělý, klíde. Jo, aha, Kubišová ochránkyně zvířat. Kdo by řekl tenkrát, že s Martou Kubišovou si budu zpívat? Je výjimečná, protože ona opravdu má velice široký rejstřík a hlavně je velice tvárná a já bych řekla, jak se tomu říká, když je někdo ne strečovej, ale když prostě se umí na vás napojit. Jo, to bylo poprvé, když jsme spolu zpívali Baby Baby, tak já jsem poznala, že ta Petra má strašlivý cit pro to zpívat ve dvojici. Život to není parando. V něm není možný žádný střih. Semafor pro mě znamená obrovskou školu. Byla jsem tam 6 sezon, což vlastně tak dlouho trvá konzervatoř. A Semafor byla moje konzervatoř. Protože tam jsem se naučila vlastně všechno, co používám do dneška. Včetně pokory teda, protože tam mě dávali strašnou sodu. Otevřených dveří od baru Honolulu. A největší sodu mi dával režisér Jiří Cízler. Já jsem přišla z Náchoda, že? Tam jsem dělala v kanceláři, ale zpívala jsem tam vlastně spoluprofesionální kapelou. A on po každém představení za mnou přišel a ptal se mě, jestli se náhodou nechci vrátit zpátky do Náchoda, že to bylo zase falešně, jo. Takže mě strašlivě deptal, ale hrozně. A potom, když už jsme se tak jako skamarádili, tykali jsme si a to, tak jsme si jednou sedli. A já mu říkám, Jirko, prosím tě, proč si mě tak hrozně trápil?
a on říká, no víš co, já jsem věděl, že v tobě něco je, ale byla jsi takový tele, že jsi si nic jiného nezasloužila. A já jsem mu, Jiříčku, děkuju, já jsem mu do dneška vděčná. Jako. Já si myslím, že ten semafor byl pro ní strašně důležitý, protože, aspoň jak vypráví vždycky, tak tam musela makat den co den, neexistovala žádná omluvenka. Dobrý den. Dobrý, kulíbám. Tuhle tu dámu, jo, to je ta, počkejte, Hegerová, ne Hegerová, to je Pilar... Hermanová, ne. Ne. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, já vás ráda vidím. Já vás taky rád vidím. Takže, prý vám už bude 30, jo? Po každý straně, no. A už je to 40 let, co jsem nastoupila do semaforu. Hrůza, co? To je hrozný, no. Právě jsem na to tady vzpomínala, jaký jsem byla trdlo a jak jste mi naučili všechno. Co, každý z nás byl trdlo, když začínal? No jenže já jsem si to nemyslela. Žádný z nás si to nemyslel tehdy, to si myslíme teď ex post, když už je pozdě. Život to není parando, v něm není možný žádný střih. To jméno, to nebyl zrovna úplně šťastný nápad, protože do dneška mě spousta lidí nemůže přijít na jméno. Jiří Suchý to navrhl a já jsem s tím právě měla problém, protože třeba na poště mě nechtěli dávat peníze a tak, jak byly striktní tenkrát ty úřednice a tak. A tak jsem se vdávala a oni říkali, no tak si vem jméno manžela, věď. A já jsem říkala, to je výborný, tak se budu jmenovat Zelenková a jítě mě umlátí žehlícím prknem. Světýlka zelená, ploužím se, ploužím jako černá kočka. Hebká a šílená. Já řeknu veselou příhodu. Ježišmarja. Představení. Já jsem hrozně zlobila. Ne, to nebylo zlobení, to nebylo zlobení, to není nic proti vám. Teď nevím, Jana Petru, ne. Petra. Petra, Janu, teď jsem to zazmatkoval. Vidíte? Teď jsem to zazmatkoval. Tak, Petra, a tak to Janu, mám celý život. K nám vstoupila a nahradila záhy odcházející Hanu Zagarovou, která hrála v Kytici a já jsem tam hrál v takové scéně mocného pána lesů. A byl jsem vyzdobený všelijakýma větvema a pak jsem si vždycky jednu větev strčil do nosu taky. Jo. Hana Zagorová vždycky mě jako měla políbit, já jsem ještě říkal, nevoslintej mi smrk. Jo. Tak se to dělo. Potom jsme to zkoušeli spolu při zkouškách bez větve, že jo? Ale když byla potom ponejprv naše spolupráce pro publikum, tak už jsem tam tu větev měl a vy jste šla, políbila jste mě tak, to možná nevíte, že jste mě mohla tou větví málem vypíchnout v oko zevnitř, jo? Život to není parando, v něm není možný žádný střih. Co ráda jíte, bych se vás zeptal? Bramboračku. Bramboračku? No, to je moje ovšem, to se musíme potom domluvit, víte? Kdo ji uvaří, jestli vy nebo já. A co takhle sama, jak si nejradši děláte v kuchyni? Já moc ráda peču buchty. Buchty? Vážení přátelé, slyšeli jste na vlastní uši, Petra Janů ráda peče buchty. To bude zajímat zejména mladé, svobodné diváky. V divadle Ateliér byl jistý Michal Zelenka, který dělal produkčního. A ten se dozvěděl, že do semaforu nastoupila nová zpěvačka, která vypadá hrozně, ale dobře zpívá. Býváš opuštěnej a hlídáš říční proud. Po zprávě ode mě toužíš a nemůžeš se z místa hnout. Viděla jsem takovýho arrogantního pražáka, prostě, který se mi představil.
Řekl, že se jmenuje Michal Zelenka, jestli bych teda nechtěla zpívat s Karlem Černochem. A já jsem samozřejmě řekla, že jo, že by se mi to líbilo to. A on říká, no dobře, ale to byste se sebou musela něco udělat, protože vypadáte příšerně. Ta holka prostě nemá svůj den. Kdybyste náhodou chtěla někdy se zbavit té kabelky, co máte, tak mi ji dejte a já ji vyhodím. Já ho nenáviděla hrozně, ale zase jsem chtěla dělat s Karlem Černochem. Michal Zelenka byl vlastně jeden z prvních lidí u nás, kteří věděli, jak budovat kariéru zpěváka. Že to nebylo tak, že prostě teď vydám písničku, ale že se šlo cílovědomě za nějakým cílem a že ten cíl byl prostě definován třeba tím Zlatým slavíkem. Najednou jsme prostě se to zlomilo, sestěhovali jsme se a bylo to. Protože ono od té nenávisti k tomu opačnému je strašně tenká hranice, že jo? Protože obě jsou to velmi silné emoce. Nemluv o něm s rozvahou tak přízemní. On je pro mě z velkých největší. I týdny deštivé mi zpříjemní. Slůvkem, které ještě na nás by celý národ viděl, že se to dá vydržet 30 let nespívat. Život to není parandov, v něm není možný žádný střih. Petránu měla senzační nástup prostě, ta sem vlítla do té stojaté vody těch popových zpěvaček a udělala tady trošku jako kdysi, když začínala svoji kariéru, tak udělala opravdu tady docela dobrou revoluci. Ona měla velký štěstí právě na o tu Petřinu a Zdenka Rytíře. V těch 70. letech Petřina byl daleko, ale úplně daleko, daleko před všema ostatníma popovejma, nebo dneska bychom řekli poprokovýma skladatelema. Měl originální aranžma, skládal úžasný, velmi neobvyklý art rockový písničky, dokázal nahrát neuvěřitelně krásné kytary. No a já jsem si říkala, tohle je holka, když zpíval ten Motorest, tak jsem si říkala, A Ota Petřina si ji vybrala. Ota Petřina opravdu má dobrý vkus, protože psal hodně pro mě taky. Tak jsem si říkala, tak tohle to je hlásek dobrý. Ken lesní vřez, svým ty chlupé. Ona už byla samozřejmě v té době slavná, co já jsem teprve začínal. Její slavná píseň Motorest a tyhle ty písničky, to jsme všichni milovali jako mladí, že jo. Život to není parando, v něm není možný žádný střih. Já jsem měla takový docela extravagantní kostýmy a bylo tam takový tílko. A v Kutný Hoře, zajímavý je, že to řešili měsíc, jo. Až po měsíci přišla reakce na Prago koncert, že zpěvačka vystoupila bez podprsenky, v závorce pod tílkem, což vneslo mezi mládež zmatek a chaos. Ta formulace mě opravdu pobavila. Pane naviděnou, tedy milé dámy, konečně jsme s námi první manekýna, Parešová zina, může klidně být, předvede vám naraz fungl nový podvazkový pás. Novou podprsenku dovezenou zvenku, muž by asi řekl si, že je trochu sexy. Vypráví se, že ji nemiloval kdosi někde v oblasti Kutný Hory, nějaký místní okresní tajemník, a zasadil se o to, aby Petra dál nemohla vystupovat. Argument byl neuvěřitelný, aspoň podle toho, co mi vyprávěl Michal Zelenka. Při příjem koncertě v sále někde vzadu souložili. Na nějaký kulturní komisi se projednávala právě ta nová vlna a do ní zamotali i mě. A tak rok jsem vysvětlovala po různých institucích, že nejsem žádná nová vlna, že zpívám jenom české písničky a tak. A bylo to docela zajímavé, jak lidi, se kterými jsem dělala, kteří se tvářili jako přátelé, tak najednou prostě přecházeli na druhou stranu ulice, a tak jako to docela zajímavý pocit. Život to není parando, v něm není možný žádný střih.
Hrozně ráda zkouším věci, které jsem nedělala, takže jsem si vyzkoušela i to filmování, což je vlastně dvě třetiny času pročekáte. Třeba koncert je pro mě důležitý z toho důvodu, že tam jsou autentický záběry z mýho rockového koncertu, kdy je narvaný amfiteátr a lidi reagují tak, jak reagují na rockovou muziku dneska, úplně stejný reakce. Ježiši Kriste, hrát neumí, až tě překáží. Co zblbnul, prosím tě? Pustíš ruce dolů a stojíš tam jak trdlo. A kdyby stejně poznali, že vůbec nehraju. A kdo? Těch pár lidí, co má desky? Tak důležitý ten tvůj pár zase není. V době mého rockového zpívání jsem dostala nabídku hrát tu hlavní ženskou roli ve filmu Dobří holuby se vracejí. Tu zpěvačku takovou. A já jsem prostě, jak jsem byla zapouzdřenej, rockovej prostě člověk, tak jsem to odmítla, chápete to? Já do dneška ne. No do dneška si to vyčítám, ale už je to pryč. Prosím tě, přijdi mi do ucha. Jako tenkrát v parku. Potichu. Alexo, my už jsme přece dospěli. Život to není parando, v něm není možný žádný. Byl to František Polák, ten první ze statečných, který mě vzal do svého pořadu Možná přijde i kouzelník. Já byla naivní a hloupá. Protože jsem tam samozřejmě nemohla zpívat rockovou muziku, tak Zdeněk Rytíř někde vyhrabal italskou písničku Maledetta Primavera. A Mirek Černý ji otextoval jako moji malou premiéru. A já jsem natočila ten pořad a odjela jsem na 8 neděl do Sovětského svazu. A když jsem se vrátila, tak z toho byl strašný hit. Ona vždycky měla taky trošku humoru, jo? Takže velmi často byla ochotná jít do věcí, které třeba trošku schazovaly. Ve své spupnosti, kterou si zažije každý interpret, vidím to i dneska, tak se prostě tu písničku, jakože už mi vadila, že ji musím pořád zpívat, za což se omlouvám, protože každý by měl být vděčný za písničku, kterou mají lidi rádi, že jo. No, ale tak jsem řekla, že ji sprzníme prostě, že ji uděláme v různých žánrech, ať ji taky trošku shodíme, no. Život to není parando, v něm není možný žádný střih. Mě to vyprávěl Michal Zelenka, když popisoval Petřinu dráhu, že hned na začátku jí říkal, začneme rokem, jo, a potom zahneš do salonu, jako do nějaký takový tý saloní hudby, takovýho toho středního proudu. Což taky udělal? Já jsem si přislíbil, že udělám duet, že si tam spolu zaspíváme. Ten duet si zpočátku moc nezdál, nakonec se chytil, nakonec to byl super hit, bylo to ta známá písnička Jedeme dál. Ty se jen chválíš, neposloucháš tóny, tak se sotva můžeš mou ženou stát. Mě tu se pálí okola lilouny, prej, že máš tam zítra s kapelou hrát, máš rád. S kapelou hrát!
duet s Petrem Jandou, jedeme dál. To tu Hitcherandu vyhrálo snad, já nevím, celý rok prostě lidi. Tenkrát se nebyly žádný SMSky, tenkrát se posílali papírové korespondenční lístky. Ahoj, Pepo. Slyšeli jste to? Janda Brick. Rozpustil Olympik. Co to? Co já rozpustil? Kdo ti to poudal, tohleto, nebo co? Petr Janu. Jo? Jo? Tady si to povídali, bábi. Samoobsluze. Jo. Ale co teď budeme dělat? Budeme dělat. Petr, když jsme se nedávno setkali, tak říká, no vidíš, tenkrát nás museli líčit, teďka by nám dali jenom tělku. Portfolio, co jsem s ní já společně udělal, tak jsou věci, které se hrajou dodnes. Hodně třeba Není nám už 17, nebo takový šlák, Už nejsem volná. To byl obrovský hit Jennifer Rush a já si myslím, že Jennifer Rush s takovým tím vibrátem v hlasu byla Petře Janu strašně podobná. Píseň Už nejsem volná pochopitelně patřil k zásadním hitům, který jsem jako malá si zpívala a řičela je kdekoliv. Myslím, že to asi z mýho jako v mým podání nebylo úplně poslouchatelný, ale nicméně to píseň mám doteďka velmi ráda. Myslím si, že tady už trošičku hrál taky roli blížší kontakt s Karlem Svobodou, který vlastně dost tenhle ten typ muziky uznával a vlastně hodně písniček v tomhle tom stylu psal. Já na ní vzpomínám s láskou, protože to byl pánem bohem políbený muzikant. Jako člověk si na něj musel zvyknout, protože on byl jak velká voda. Ale co se hudby týče, tak byl prostě génius. Mě strašně potěšilo, že já jsem byla jediná, která mu vyhrála bratislavskou liru zlatou. Protože on do té doby, než jsme tam sníjeli do Bratislavy, tak žádnou zlatou liru neměl. A bral to osobně, jakože proti němu ti Slováci a vůbec ta branže něco má, že je úspěšný a že mu nechtějí a tak dál. A bylo těsně před tím večerem a naskytl se nám neuvěřitelný pohled, jak ten obrovský Karel leží v posteli s hadrem na hlavě, že nikam nepůjde, že mu zase nic nedají, že to nemá zapotřebí a tak dál. A tak jsme přece jenom přemluvili a nasadil smoking a šel. A pak, když jsme vyhráli tu zlatou liru, tak prostě byl šťastný jak malý dítě. Pak, když jsem se bavila se Šiškou, tak říká, vymyslel si každou chvíli stavět a on ji vytahoval z toho pouzdra a hladil ji a pořád tomu nemohl věřit, jak malý dítě, no. Tak to jsem měla hroznou radost. Nejenom za sebe, že jsem vyhrála zlatou liru, ale že jsem udělala radost i tomu Karlovi, no. Mám zvuku dost. Mám zvuku dost. Život to není parandot, v něm není možný žádný střih.
metrová jámo. Řekni mi, kdo tě tu vyhloubil, to teda byl, nebo už to nenamatuje. Triky a pověry. Tady byli jaksi italský zpěváci slavnější třeba než ty český, jako Drupy a taky Ricky Epovery byla skupina a říkal, nestálo by za to si z toho udělat srandu, parodii, udělat písničku nějakou, kde se to bude hemžit takovýma českýma slovama, který jsou podobný té italštině. Karel prostě otextoval všechny ty písničky a třeba se nám stala taková epizoda, jak říkám, že to bylo v 80. letech, tak tady nebyly žádné pizzerie. Tady byla ve Vodičkové ulici čínská restaurace a pizzerie tady nebyly. Takže v jedné té směsi je refrén parmazán, parmazán, na chleba je namazán. My jsme nevěděli, co to je parmazán. Teď už to víme a zkuste si ho namazat na chleba, to prostě nejde. Parmazán, parmazán. Život to není parando, v něm není možný žádný střih. To, co máme společné, je, že teda trema před vystoupením, pak se vyjde na to jeviště, odspívají se první dva takty a trema je pryč. Jdem za dalším trápením, s nehorázným domněním, že dojdem dál a hloub. Oči zítřku nedovenou, máme dál tu touhu nádhernou. Ale i zlý sen, že jednou budem hrát před prázdnou lucernou. První nervy jsou, aby přišli lidi, ale teďka stojím v zákulisí. A je mi tak strašně, že si říkám, já musím umřít, teď já tam přece nemůžu vlézt. Jo. Proč já to dělám, proč se takhle trápím? A potom, když ta lucerna na konci stojí a skanduje a vidím lidi, kteří se usmívají, zářejí jim oči a jde z nich úžasná energie, tak si říkám v duchu, no tak pro tohleto. Pro tohleto to děláš, děvče. Petra Janu je jeden z těch lidí, kterým já říkám muzikáloví dělníci. Patřil k ním třeba taky Karel Černoch. Prostě vím, že když jdu na muzikál, kde zpívá Petra Janu i třeba nějakou vedlejší roli, tak vím, že prostě jdu na poctivě odvedenou práci. Hrozně ráda vzpomínám na Angeliku a na Tři mušketýry, protože a na Hamleta, protože tam jsem hrála královny a kostýmovaný, prostě to byl můj sen si zahrát princeznu, že jo, to už mě minulo, ale královna Anna v mušketýrech, ta to byla krásná role. Vídnicích jsem ji viděla. Úžasný. Tam jsem si právě řekla, sokro to, Petra je dobrá. S Jirkou Kurnem jsme hráli manžele Thénardierovi, což jsou takový zmetci, který
jediný přežijou, protože všichni hodní umřou. A ti hajzlíci si tak jako proplouvají, tak jak je to v životě. No. Život to není parando, v něm není možný žádný střih. Z postele než ráno slezu. Už jsem oběť vynalezu. Péťa o sobě sama tvrdí, že celoživotně drží diety a že tak, aby vypadala tak krásně, aby vypadala taky, to opravdu stojí velký úsilí a prej nejí. Já se přiznám, že ona jí, protože jsem jí viděla v šatně, ale jí takové věci, které by normální člověk si úplně na nich nepochutnal, protože třeba skončilo představení a ona začala, já se tak úplně těším, mám doma zapíkatý celer. Já teda nevím, jestli vy si pochutnáte na zapíkatým celeru, ale já ne. Snažím se chodit pravidelně, minimálně dvakrát týdně, protože to mám hlavně na horní partii těla, protože to jsou tak odporné cviky, že i když si myslím, že mám pevnou vůli, tak se k tomu sama nedonutím, protože ono to bolí. A tak mám trenéra, který nade mnou drží ten bič pomyslný a cvičí se mnou. Ona má v tom svém věku, když je teda mnohem mladší než já, tak má to tělo vypracované, ta si klidně může vzít bikiny a jít se vykoupat kamkoliv k moři. Ona má tu figuru, fakt to jí můžou závidět šestnáctky. Mám za sebou jednu velmi hnusnou zkušenost, že mě přišli nějaký dva chlapy z Profistroje na koberce. A já mám takovou jednu místnost, kde mám desky a obaly a tak. A oni si udělali pauzu a já jsem jim nesla kafíčko a... A oni říkají, hele, paninko, co máte společného s tou Petrou Janou, že tady máte všechny její desky? Tak od té doby se maluju kamkoliv jdu, abych se vyvarovala tady těch nepříjemných pocitů. Život to není parando, v něm není možný žádný střih. Háčím, pocit trácnoty vzrůstá, i když ví, my jsme všichni věděli, že Michal je na tom hrozně špatně a měl sice období, kdy to bylo nadějnější, pak bylo zase beznadějný, pak zase byla nějaká naděje. Takže prostě věděla, že to musí přijít. Profesor, který ho operoval, tak mě už v červnu. Jemu ne. Jemu nic neřekl, ale mě řekl, že to je beznadějný a že prostě ať se připravím na to, že bude konec. Jak se člověk má na tohleto připravit? Já nevím, jestli to bylo dobře nebo špatně, že mi to řekl, ale v tu chvíli, co máte dělat, jak se s tím máte vyrovnávat? Co nám zbývá, půjdem spát. Ráno jsme se zbudili a v 9 jsem udělala špatně, měl ještě nějaký recept, tak jsem běžela dolů do lékárny. Přinesla, byl to nějaký inhalátor, tak jsem mu dala. On si stříknul a že se to zlepšilo a tak, ale pak se mu zase udělalo hůř. Tak jsem zavolala pohotovost. A oni přijeli, byli u něj asi 10 minut a pak mě přišli říct, že je konec. A pak ho odvezli. A já jsem, mezi tím jsem zavolala mý nejlepší kamarádce a když ho odvezli, tak jsme jeli zařídit pohřeb. Pak kamarádka musela odjet a já jsem byla v tom bytě sama, teď jako absolutně sama. A věděla jsem, že mám večer dvě vystoupení. A tak jsem si říkala, jestli to mám zrušit nebo nemám. A představa, že budu v tom bytě sedět a koukat a co, tak jsem řekla, že to odspívám, že mě bude líp mezi těma lidma. A tak jsem měla dvě vystoupení. A bylo to lepší, než kdybych seděla doma. Ty lidi mě neuvěřitelně pomohli. Já o Petře vím, že ona není sentimentální člověk, prostě ani to nepřehrává nikterák.
já jí naprosto věřím všechno, co ona říká, že to tak skutečně je a nemám důvod jí podezřívat z toho, že by prostě, že by jako něco hrála nebo něco udělala jinak. Samozřejmě, že jsme spolu mluvili o tom odchodu jejího manžela. A ona mi tehdy říkala, víš, počítám s tím, že mě třeba lidé i za to pomluví, ale ten den, co zemřel, tak já jsem musela jít zpívat. Já jsem se z toho musela vyspívat. Což já naprosto chápu, protože mě, když bylo v životě nejhůř, tak mě vždycky pomohlo to zpívání, to publikum. Petra je strašně silná ženská, to je opravdu silná baba. Ona to prostě přežila, nic jiného nakonec nezbývá, ale dělá dobře, že to dělá takhle, jak to dělá. Tak co? Líbila? Moc. Stejně divný, že takhle můžeš mluvit o sobě před lidma, o svých soukromých věcech. Milá zlatá, tím já ze sebe schodím každý trápení. Do lesa chodím, ale většinou, když lidi se mnou jdou na houby, tak nic nenajdou, protože hledají mě, že jo. Já nemám, takhle vnitřně jsem přesvědčená o tom, že jdu vytýčeným směrem. Ale já jdu v obráceně. A nemůžu za to. Opravdu ne. Takže potřebuju vedení. V lese potřebuju vedení. A v životě? V životě holt jsem vedení měla, teď už se musím naučit vést se sama. Není to zase tak úplně jednoduchý, ale už jsem přestala klopítat, už pomaličku jdu.